Čau lidi, tady je Roky a já vás vítám u dalšího Unturned update videa s číslem 3.17.5. Tenhle ten update nám nepřinesl nic jako fyzického, nějaký přídavek do hry, za to nám to ale přineslo Battleye anti-cheat, což je prostě anti-cheat, který běží, myslím, že na Armě, DayZ a takovýchhle hrách, takže bylo to pomalu implementováno do hry Unturned, takže teď juhu, žádný hackři. Ale nevýhodou je, že Battleye je placený anti-cheat, což nechápu, proč Nelson takhle nějak zaklemponoval. Ale zatím to máme tady 30-denní trial, tudíž 30 dnů nám to pojede a potom bude nejspíš jakožto řešení, aby se to nemuselo platit pro servery, jenom pro gold servery vlastně bude k dispozici tady ten anti-cheat. To je vlastně v podstatě všechno, co bylo přidané. Ještě tady máme takový krásný detail, který se bude hodit hlavně sniperům. Když si dáme graphics, tak tady grass displacement, což dělá v podstatě tohle. Že když takhle já chodím, tak vidíte, jak se ta tráva prohejbá. Třeba tady. Což se hodí, když vlastně takhle ležíte, tak jo, takhle se vlastně vám ta tráva prohejbá. Je to dobrý třeba pro snipery, když takhle ležíte v křoví nebo v trávě, tak ta tráva takhle jakoby vadí, ale jinak, když to máte takhle zaplý, tak vám půjde hezky takhle dolů z cesty. Hezký nastavení, líbí se mi to, zase to dodává trošku autentičnosti do hry. A no, to je vlastně v podstatě všechno. Ještě jednu věc bych chtěl zmínit a je to to, že se chci omluvit, protože tohle video nejspíš vyjde v neděli, což je 2 dny za datem updateu trošku zpoždění. Já jsem byl zaneprázněný a odjel na víkend někam do pryč, takže to zase zbylo na mě a já jsem se snažil ten update přinést co nejdřív, ale čas je čas. A no, takže to je v podstatě všechno. Pokud se vám video líbilo nebo bylo nějak informativně nabitý, tak rozhodně nezapomeňte zanechat like, popřípadě odběr, popřípadě komentář a no, to je všechno, takže ahoj příště.